Dobrý den. Koupili jste do firmy nové auto nebo software? Nebo jste jen vybavili kancelář? Výborně. Ale co teď s nabitým majetkem v účetnictví? To vše se dozvíme v této kapitole. Dejte před sledováním videu like, odběr kanálu a pokud máte nějaké dotazy, napište nám je do komentáře. Tak pojďme na to. Majetek se v účetnictví dělí na několik kategorií, například dlouhodobý hmotný nebo nehmotný majetek, dlouhodobý finanční majetek, hmotný majetek, nehmotný majetek a další. Pojďme se teď podívat na jednotlivé kategorie trochu blíž. Co všechno je z pohledu účetnictví dlouhodobý hmotný majetek? Jsou to pozemky, stavby, byty a také právo stavby, bez ohledu na výši ocenění a dobu použitelnosti. Hmotné movité věci s dobou použitelnosti delší než jeden rok a v hodnotě, kterou si účetní jednotka stanovila sama. Aktiva jako pěstitelské celky trvalých porostů, zvířata, ložiska nerostů, umělecká díla a podobně. A dále také oceňovací rozdíl k nabitému majetku. To je účetní položka, která se používá v situaci, kdy při transakci vznikne rozdíl mezi hodnotou majetku, který jste nabili, a zůstatkovou cenu jednotlivých částí majetku. Vysvětleme si to například. Pro svůj závod koupíte od jiného podnikatele celou lakovnu. Kupujete ji se vším všudy, od vybavením až po pohledávky. Za lakovnu jste zaplatili 10 milionů korun a teď si potřebujete jednotlivé položky v ní zavést do účetnictví. Použijete zůstatkové ceny, které dohromady dají cenu 15 milionů. Rozdíl mezi těmito částkami, tedy 5 milionů korun, je oceňovací rozdíl. Dlouhodobý nehmotný majetek jsou pak nehmotné výsledky vývoje, software, ocenitelná práva, goodwill. To vše s dobou použitelnosti delší než jeden rok a od výše ocenění, kterou si určí vaše firma. Co je co? Ocenitelná práva jsou například vaše know-how, licence, patenty a podobně. Goodwill je rozdíl mezi oceněním obchodního závodu, který jste získali za úplatu, vkladem nebo při přeměně společnosti, a souhrnem jeho individuálně přeceněných složek majetku, sníženým o převzaté dluhy. Například koupíte závod za 20 milionů a znalec odhadne hodnotu jednotlivých strojů dohromady za 25 milionů. Rozdíl, tedy 5 milionů korun, je goodwill. Preferenční limity jsou například limity na produkci mléka a podobně. Co je to pak dlouhodobý finanční majetek? Finanční majetek jsou cenné papíry a podíly, které představují účasti na obchodních společnostech. Patří sem i dluhopisy, směnky a cenné papíry, se kterými nemá vaše firma, tedy účetní jednotka, při pořizování jasný záměr. Finanční majetek jsou také drahé kovy a kameny a předměty z nich. Důležité je správné ocenění majetku. Z něj vycházíte, když stanovujete účetní a daňové odpisy. Proto má vliv i na to, jak vysokou daň z příjmů odvedete. Majetek se oceňuje pořizovací cenou. Pokud ho vytvoříte vy sami, například vyvinete software, oceníte ho vlastními náklady. Pokud jste ho získali darem nebo vkladem, majetek oceníte reprodukční pořizovací cenou. Tedy ve většině případů obvyklou cenou majetku. Pokud jste na pořízení majetku dostali dotaci, snižuje se o její výši hodnota majetku. Spolu s dlouhodobým majetkem je dobré si vysvětlit, co je a jak funguje odepisování majetku. Odpisovaný dlouhodobý majetek neuplatníte do nákladů najednou, ale právě prostřednictvím odpisů. Neodepisují se mimo jiné pozemky a finanční majetek. Dobu účetního odepisování si stanovujete sami podle doby, kterou předpokládáte, že budete majetek využívat. Uveďme si příklad z praxe. Dvě firmy si pořídí stejnou Toyotu. První používá na další cesty do Německa a druhá jako sdílená vozidla po Praze. První ze zkušenosti ví, že auto vydrží v dobrém stavu 5 let, i když najede 150 000 km. Druhá firma ví, že musí auto vyměnit už za 2 roky, i když má nájezd 40 000 km. První firma si tak nastaví dobu odepisování pro účely účetních odpisů na 5 let a druhá firma na 2 roky. Co je to hmotný majetek? Zákon o daních z příjmu definuje hmotný majetek podobně jako účetní předpisy. Na rozdíl od nich ale stanovuje hranici, nad kterou musíte majetek zařadit jako hmotný majetek a jeho hodnotu nemůžete do daňových nákladů uplatnit přímo, ale prostřednictvím daňových odpisů. Do roku 2020 platil limit 40 000 korun. Aktuálně je to 80 000. Tato hranice platí i pro technické zhodnocení, kterému se ještě budeme věnovat. Jak potom fungují daňové odpisy? Už jsme si vysvětlili, že účetní odpisy si stanovujete sami podle svého uvážení.
U daňových odpisů je to jinak. Zákon pevně určuje doby odepisování pro jednotlivé typy majetku. Existuje celkem 6 odpisových skupin, u kterých je doba odepisování od 3 do 50 let. Například 3 roky se odepisují počítače nebo kancelářské přístroje, 5 let automobily, 10 let různé konstrukce jeřáby nebo kotle, 20 let budovy ze dřeva, komíny nebo vedení, 30 let byty, stavby a budovy a 50 let administrativní budovy, hotely a podobně. Jaký je pak rozdíl mezi účetními a daňovými odpisy? Účetní a daňové odpisy si můžete nastavit odlišně. Čím větší firma, tím pravděpodobněji k tomu dojde. U menších účetních jednotek se často používají účetní odpisy stejné jako daňové. Větší musí provádět audity a u auditora by jim takový postup neprošel. Účetnictví musí reálně odrážet ekonomickou situaci podnikatele a s tím souvisí i reálné nastavení účetních odpisů. Rozdíl mezi účetními a daňovými odpisy vyčíslíte v přiznání k dani z příjmu právnických osob. Obdobně v něm vyjádříte i případný rozdíl mezi účetní a daňovou zůstatkovou cenou, který může vzniknout například při vyřazení majetku při prodeji. A co je nemovitý majetek? Nemovitosti mají v zákoně o DPH speciální postavení. V určitých případech je jejich dodání a pronájem osvobozený od DPH. Na dodání nemovitostí, které splňují určité podmínky, a na některé služby, které souvisí s nemovitostmi, se vztahuje snížená sazba DPH. To platí proto, aby nebyly nemovitosti pro bydlení zbytečně zatížené DPH, nebo alespoň ne v takové míře. Dalším důvodem je fakt, že v některých případech u transakcí s nemovitostmi chybí přidaná hodnota, pronájem nemovitosti nebo dodání nezastavěného pozemku. To by bylo asi pro základ vše. Zajímá vás více o tomto tématu? Přečtěte si náš e-book v popisku videa.